Galerie Zawadzka. Odvrácená strana ráje. Část první. Dále hrají v českém znění Petr Pelcer, Jana Páleníčková, Ladislav Potměšil. Kamera. Výprava. Střih. Hudba. Podle románu. Alíno! Výroba. Zastavte, prosím vás. Produkce. Prosím vás, rychle. Oni ho zabijou, prosím vás. Tamhle. Režie. Prosím vás, rychle, prosím vás. Tulák, hajzle. Dej mu. Hej, nechte ho. Co se děje? Vidíte to židák. Řekl jsem, abyste ho nechali. Starejte se o sebe. Rychle. Vypadnem odtud. Dělej! Tati! Stůj! Jak je vám? Stůjte! Tamhle jsou. Převezem ho do nemocnice. To bude v pořádku, tati. Jen klidně lež. Co se tu stalo? Co je mu? Je mrtev. Dělal jsem, co se dalo. Nebylo toho mnoho. Udali vám důvod, pane? Ne. Ale mezi námi zřejmě došli k názoru, že nejste ten nejvhodnější kandidát na toto místo. Tohle není popularita, kterou by správní rada ocenila. Alespoň se mají na co vymluvit, že ano? Snažte se je pochopit. Sem chodí i členové královské rodiny. Má je ošetřovat člověk, který někoho zabil v pouliční rvačce? To byla náhoda, pane. Co jsem měl asi dělat? Jet klidně dál a nechat toho chudáka ukopat? Doktore Mastersi, jste výborný lékař, to nikdo nepopírá. Ale tím, že na mě budete křičet, si nepomůžete. Odpusťte. Ale doufal jsem, že správní rada uzná mou nevinu tak jako soud. Pak jste naivní. Byl bych měl mnohem lehčí pozici, kdybyste si proti sobě nepopudil čelné představitele rady. Ale polio se nemá léčit chirurgicky. I když někteří prominentní doktoři při zmínce o tom zbrunátní. Nešel jsem na medicínu proto, abych dělal politiku. Jeden můj starý přítel, ale Creed, pracuje už několik let v Tichomoří na jednom ostrově. A je ochoten dát vám práci. Jakou práci? Léčit úžeh? Vyskytuje se tam polio. Budete mít volné ruce pro výzkum. Vydejte pár studií a za rok nebo za dva lidé rádi zapomenou, co se stalo. Mám nějakou jinou možnost? Ne. Obávám se, hochu, že nemáte. No tak buď hodná, holčička. Jen to spolkni, no tak. No vidíš. Vždyť to není tak hrozné. No. Jakou dnes měla noc? Nemůžete jim pořád nosit dárky. Jaké dárky? Já je vydírám. Když jí nebude líp, nedostane medvídka.
Tak jakou měla noc? Docela klidnou. Dobře. To místo jste nedostali, čte? Ne. Profesor mi to právě sdělil. Je mi to moc líto. Co budete dělat? Nezařadil jsem se, tak mě odepsali. Snad mě budou potřebovat jinde. Nový Zéland. Jste mě málem zajeli. Tedy, já ti jednou zabiju. Zvládne klidně sám, že? Teda já se ženu jako blázen přes půl města, aby schytla nějakou zatracenou loď a tohle je vděk? Jen klid, miláčku. Až si to tady vyřídíte, přineste šampaňské, ano? Podívejte se, co byste chtěl slyšet? Hnědý lodní kufr a mám ho čitelně a jasně nadepsaný. Vím, že je tady. Viděl jsem, jak ho vykládali. A není v něm nic, proč by ho měl někdo ukrást. No? Tak se ztratil. Kdy jede příští loď na Koralunu? Za 3 měsíce. Za 3 měsíce? Aspoň budete mít čas najít ten kufr. Dělejte, příteli, nejste jediný, kdo chce někam plout. Nevydám se na nějaký opuštěný ostrov bez šatů. K čemu vám na tom ostrově budu? Netrapte se a radši se s námi napijte. Díky, já se nechci napít. Co pak je tak těžké? Koukněte. Přišel jsem se rozloučit. Děkuji. Děkuji vám všem. Srdečně. Zdá se, že nemá moc smyslu pro humor, co? No, já nevím. Co ty myslíš, Polo? Já myslím, že si ho pobavil teda. Vás vést? Ano, na každý ostrov se dostanu jednou za 3 měsíce. Vyložím zásoby, naložím kopru. Nepřejte si vědět, jak při nakládání páchne. Proto taky rád beru cestující. Ti voní trochu líp. Omlouvám se, že jsem vás nechala čekat. Stálo to za to, slečno Lidová. Znáte se s doktorem Mastersem? Trochu. Že ano. Potkali jsme se dnes ráno v přístavu. Colline. Doktor Masters bude na ostrově pracovat s vaším otcem. Ale neříkejte. Proč? Chci provádět jistý výzkum. Na Koraluně? To ale není právě centrum lékařské vědy. Vlastně to není centrum ničeho, kromě Jižního Pacifiku. Vy jste tam odtud? Ano, ale teď žijí v Melbourne. Otec se už určitě nemůže dočkat. Pane kapitáne, to je překvapení. Musela jsem z toho hrozného města utéct. Poslední zmatči na seznamu mých možných nápadníků začal být příliš neodbytný. Já. Všichni byli jako Ted, se kterým jste měl tu čest se poznat, doktore Mastersi. Rozhodně ne muži, o jakých dívky sní. Doufám, že vás tím svým plácáním moc neotravuji. Na to jsou jiní experti, slečno Lidová. Paula? Kristofe. Patron cestujících, to je ohromné. Tak na zdraví, Chrissy. Na zdraví.